Ja som sa tiež nad tým zamýšľal, že skúsiť s ChatGPT viac komunikovať, čo sa týka aj tréningového plánu. David, ty si vlastne teraz spomínal, že už si niečo skúšal, že ja to vidím tak, že ten ChatGPT ti vie celkom dobre pomôcť, keď ťa pozná, že pozná tvoje dáta. To znamená, že je to tak, že možno, že recept by mohol byť, že vytvoriť si vlastne agenta, ChatGPT, ktorého vlastne nakrmíš svojimi dátami, možno aj 20 rokov dozadu, ak ich máš. Dáš mu všetky tie informácie a na základe toho on ti potom vie možno lepšie pomôcť ešte. Jo, tak to dělám já, že do toho nahrávám informace ze Stravy, že vlastně vždycky si stáhnu nějaký data ze Stravy a nahraju to do chatu GPT. Navíc tam mám jedno vlákno učený vyloženě na běžecký trénink, takže on tam má všechny informace o mým vlastně dosavadním tréninku za poslední rok, dejme tomu, a ví na základě mých výsledků, ví o mě strašnou spoustu věcí, je prostě ví, co mi má navrhnout nebo nemá. Ale i tak dělá chyby, dělá spoustu chyb, ale třeba co se mi povedlo teď nedávno, ChatGPT mi dokázal na základě dat, který jsem mu poslal, tak mi dokázal navrhnout tempo právě na to Ultra Pyreneu, na ten španělský závod.